Jsme 5 kilometrů od Mikulova, 3 kilometry od vodní nádrže Nové Mlýny. Je tu na prodej vinný sklep z roku 1647. Penzion s kapacitou 39 lůžek, rodinný dům, restaurace a ještě mnohem víc. Mnohem více fotografií, videí, rozhovor s panem majitelem nejen o důvodech prodeje a taky mnohem víc informací najdete na www.tomáš-kučera.cz/umlínku. A rád odpovím jakékoliv vaše dotazy.